Čauky, tohle je krátký video o tom, jak se čistí respirátory, protože máme doma dva respirátory a nebyli jsme si dlouho jistý, jak dlouho je můžeme nosit a jak je dezinfikovat a tak dále a hrozně moc jsme se o tom četli, psali, že se to máme různě jako oprášit dezinfekci, nechat uschnout, pověsit na sluníčko a nechat prostě pod UV zářením vyčistit a tak dále. A nebo roušky, že máme prostě jako vyvařit a potom vyžehlit a tak. A ten respirátor jsme se teďka dozvěděli, že jako můžeme nosit tak nějak 8 hodin a potom jakoby je to na jedno použití normálně, ale když chceme, tak ho můžeme vydezinfikovat a to nejlíp tím, že ho dáme pod horský sluníčko nebo infračervenou lampu, kterou doma máme, protože já jsem vždycky měla problémy s jako nosem ušní, nosní krční a tyhle ty věci, když jsem byla malá, takže mi rodiče jakoby nahřívali takhle čelo a nos a teďka to využíváme na respirátor. Akorát je potřeba si dávat pozor na několik věcí. A to konkrétně, že se do toho červeného světla nesmí koukat, takže si musíte vzít nějaký černý brýle, těch tady máme spousta, tohle je naše sbírka slunečních brýlí. A máma tady teďka osvěcuje svůj respirátůrek. Je to opravdu hodně vtipný, protože to dala na magazín, na kterém je nějaký lékař s chirurgickou rouškou. Takže to vypadá jako fakt hodně autenticky a teďka ho teda osvítí. Mami, jak dlouho to osvěcuješ? Teďka ho osvítí na 3 minuty. Má u toho nasazený černý brýle, přitom u toho vůbec není. Tak to je opravdu vtipný. A potom bude zase ready, aby se ho mohla zítra vzít snad, doufáme. Ale jako zatím u ní žádný symptomy nejsou a chodí v něm normálně do práce. Jo, 3 minuty z každé strany ho musíme osvítit. Takže za chvíli přesně ho půjde otočit a chodí s ním do práce a na nákupy. Normálně by si člověk měl vzít jakoby po každý nový respirátor, ale protože že ho nejsou, tak je lepší ho takhle jakoby dezinfikovat po domácku, než ho prostě vyhodit, což jsem udělala já se svým respirátorem hloupě, se kterým jsem letěla do Prahy z Anglie a nevěděla jsem, že se to vlastně může takhle dobře vydezinfikovat. Takže pro vás všechny, co nevíte, tak takhle se to dělá. Takže takhle to probíhá. Tady vlastně je ten respirátor, nějaký člověk na magazínu a takhle ho máma osvěcuje. Koronavírus. Koronavírus. Už jde otáčet. Jo, tady prostě jsme si oblíbili to video od Mac a Dolfína. Doufám, že taky složíme nějakou songu. Teďka ho vlastně otáčí a osvěcuje ho z druhé strany. Koronavírus. Roušky mají cenu větší než zlato. Díky za příspěvek.